Dobrý den, já vás vítám v odborném fóru. Dnes se podíváme do mapové sbírky Přírodovědecké fakulty na Univerzitě Karlově a podrobně se seznámíme s projekty a s aktivitami, kterými se jednak zpracovává, ale také zpřístupňuje kartografické dědictví, a to jsou nejenom mapy. Dnešním hostem je totiž doktorka Eva Novotná, ředitelka mapové sbírky a zároveň vedoucí knihovny geografie na Přírodovědecké fakultě. Těší mě, že jste přijala naše dnešní pozvání do odborného fóra a teď už vám předávám slovo. Tak já velice děkuji, dobrý den, děkuji za pozvání a moc ráda se s vámi podělím o své zkušenosti, které se mi podařilo získat zde na Přírodovědecké fakultě. Zde vidíte obsah mé prezentace. Nejprve bych pohovořila o historii mapové sbírky, potom o zpracování, zpřístupnění dat, agregaci dat, něco málo o obsahu, o památkách kartografických v Memorial for UNESCO. Krátce bych se zmínila o problémech s trvalou udržitelností našich projektů a zmíním také další služby, pokud nám zbyde čas. Jak říkala paní kolegyně, pokud budete mít dotazy, tak se neváhejte zeptat, protože já budu hovořit o věcech, které znám a je možné, že budu o nich hovořit někdy pro vás třeba nesrozumitelně, tak se neváhejte zeptat. A můžeme jít na naši prezentaci. Takže nejprve bych vám řekla něco málo o historii mapové sbírky. Ta vznikla zároveň s Geografickým ústavem v roce 1891. Tehdy ještě sídlila ve Spálené ulici, poté na Karlově náměstí. A v roce 1911 se podařilo zahájit stavbu nové budovy Přírodovědecké fakulty, tehdy tedy ještě to nebyla Přírodovědecká fakulta, ještě byla součástí vlastně Filozofické fakulty a začalo se stavět tady to naše křídlo a to bylo dostavěno ještě před první světovou válkou a od té doby vlastně sídlí mapová sbírka na stejném místě. Tady vidíte otce zakladatele, byl to pan profesor Václav Švambera, který se zásadním způsobem postaral o výstavbu té nové budovy a také o geografický ústav a knihovnu geografie a mapovou sbírku. V roce 1920, jak jistě víte, vznikla tedy Přírodovědecká fakulta a zároveň sbor profesorů v čele právě s profesorem Václavem Švamberou požádal o vznik státní sbírky mapové. Bylo to v souvislosti také s knihovním zákonem, což by pro vás mohlo být zajímavé, protože se ukázalo, že neexistuje žádné místo, které by vlastně soustředovalo, zpracovávalo a zpřístupňovalo národní kartografickou produkci. V tom definitivním návrhu pan profesor navrhoval zřídit dvě oddělení, a sice československé a všeobecné. A ta sbírka byla skutečně zřízená v roce 1920, měla poměrně velkorysé finanční dotace, byla podřízena ministerstvu školství a získávala také dva povinné výtisky veškerých publikovaných map v Československu. Po první světové válce jsem také putovala část rozděleného vídeňského vojenského archivu, asi 30 000 mapových listů týkajících se zemí koruny české. Také zde vznikaly nové mapové podklady pro tvorbu budoucích československých hranic a do druhé světové války se velmi podstatně rozrostla. Vlastně ještě v roce 1938 byl vydán Atlas Monumenta kartografie Bohemica. Byl to vlastně atlas starých map
historických území koruny, zemí koruny české. V době druhé světové války byly vysoké školy, české vysoké školy uzavřeny a po druhé světové válce pak do vlastně mapové sbírky putovaly jednak fondy zrušeného německého geografického ústavu, také vlastně konfiskované kartografické fondy ze zámeckých knihoven a dále to byla pak sbírka, mapová sbírka Národního muzea a část fondů univerzitní knihovny. Pro další rozvoj sbírky bylo trošku osudové, byl trošku osudový vznik Československé akademie věd v roce 1952, kdy vlastně v následujícím roce byla začleněna do ČSAV a jako kabinet kartografie a posléze se stala tedy součástí geografického ústavu sídlícího v Brně a sbírka byla de facto detašovaným pracovištěm. Co bylo však dobré, že sbírka zůstávala stále na stejném místě a sbírku vedl profesor Karel Kuchař, který, tady ho máme na obrázku, který vlastně pokračoval ve stejném duchu jako otec zakladatel. Vychoval zde celou řadu svých žáků, působil zde také profesor Bedřich Šalamoun ještě tedy do války a pan profesor Kuchař je zde na fotografii s Ludvíkem Muchou, který také se stal posléze významným historickým kartografem. V roce 1993 pak byl geografický ústav na základě auditu zrušen a mapová sbírka byla předána původnímu vlastníkovi, tedy Univerzitě Karlově. Sbírka ale neměla poměrně dlouho peníze na zpracování fondů a bylo obtížné s ní pracovat, i když byla katalogizována do lístkových katalogů, tak bohužel už to uložení nebylo, dokumentů nebylo vhodné a bylo velmi obtížné zde něco najít. Tady vidíte vlastně, jak vypadaly sbírky v roce 2010, byly velice vlastně přetíženy nábytkem a vidíte vlastně i celkem nevhodné umístění u těch obrovských jihovýchodních oken, kde byly tedy zatěžovány jak teplem, tak světlem a podobně. A bylo vlastně velmi obtížné v nich něco najít. V roce 2010 byla navržena teda revitalizace mapové sbírky, geografická sekce Přírodovědecké fakulty si vlastně půjčila peníze a pustila se do rozsáhlé rekonstrukce, kterou jsme vlastně navrhli a která probíhala pak vlastně v letech 2010 až 2013. Tady vidíte vlastně, jakým způsobem částečně to probíhalo. Dělalo se opravdu od podlahy až ke stropu naprosto všechno. Fondy byly vystěhovány v Národním archivu a bylo potřeba opravdu provést kompletní stoletou rekonstrukci. Tady vidíte ještě komparaci vlastně badatelského prostředí, jak vypadala původně a jak vypadá nyní. No a v roce 2013, tedy po mnoha peripetiích, se podařilo slavnostní otevření sbírky, která vypadá takto. Snažili jsme se vlastně následovat tu jedinou dochovanou fotografii interiéru z roku 1931 a vlastně zanechat i co nejvíce původních prvků, původního nábytku, který byl vlastně zrepasován. A soustředili jsme se i na takové detaily, že jsme opravili i secesní výmalbu, což bylo tedy pro malíře poměrně složité. A tady už na levé straně vidíte záběry tedy ze slavnostního otevření mapové sbírky.
aby to nebylo tak jednoduché, tak k tomu jsme ještě vlastně vyhráli s Moravskou zemskou knihovnou a s Masarykovou univerzitou výběrové řízení na projekt TEMAP, což bylo technologie pro zpracování mapových sbírek v programu NAKI. A tam tedy jádrem byly, kromě tedy zpracování popisu a digitalizace sbírek, především softwarová řešení pro mapy. Tady vidíte ukázky těch hlavních dvou programů. To byl program GeoReferencer a program pro detekci neznámého kartografického zobrazení. Ještě se k ním pak dále dostanu. Samozřejmě za základ jsme považovali popis kartografických materiálů. Ten popis kartografických materiálů byla docela složitá záležitost, protože sbírka našeho rozsahu vlastně tady neexistovala. V Moravské zemské knihovně už sice dělali nějaké popisy starých map před námi, ale nebylo to v takovém rozsahu. Takže my jsme se především dohodli právě s Moravskou zemskou knihovnou, že budeme velmi důsledně popisovat souřadice v poli 0,34 a v poli 255, kde tedy mělo být také vždycky měřítko přepočítané, protože na starých mapách je vlastně často uvedené grafické měřítko. A ty souřadnice, vlastně ten takzvaný souřadnicový obdélník, jsme vlastně řešili pomocí takového softwaru, který vynalezl Petr Přidal, který působil při Moravské zemské knihovně, a to je Bounding Box. Dnes ho používá vlastně většina knihoven ve světě, kde vlastně jednoduše si lze na mapě označit oblast hledanou a ten obdélník se vám převede vlastně do souřadnic tak, aby byly k použití do toho podpolece v poli 255 Mark 21. Takže jo, možná ještě důležitá informace, jsme pracovali podle nejprve tedy katalogizačních pravidel AACR2, později jsme přecházeli na pravidla RDA a samozřejmě jsme používali ISBD normu pro kartografické materiály, pro staré tisky. Pracovali jsme ve výměném formátu MAR 21. Na katalogizaci jsme měli z projektu 3 zaměstnance, kteří museli ročně zpracovat 11 000 bibliografických záznamů. Tak jako výsledkem vlastně těch našich snažení byly certifikované metodiky pro katalogizaci kartografických dokumentů podle RDA, pro katalogizaci vlastně starých kartografických tisků a rukopisů. Samozřejmě, že jsem k tomu vytvářela, nebo i s kolegy jsme vytvářeli mnoho takových dílčích studií, jako byla třeba katalogizace globů, které se tady dosud nikdo také nevěnoval, nebo katalogizace třetího vojenského mapování, protože tam bylo potřeba zvláštním způsobem zpracovat ty edice. Metodiky měly jednu nevýhodu, že vlastně měly být certifikovány ještě předtím, než byla schválena vlastně ta změna RDA v Národní knihovně, takže jsme se trošku museli předběhnout s národními interpretacemi těch norem, takže to bylo takové trošku náročné, ale myslím, že se to nějakým způsobem podařilo. Z těch speciálních otázek jsme ještě museli řešit třeba také katalogizaci atlasů, protože tam vlastně u těch starých atlasů jsou jednak vydavatelské, nakladatelské atlasy, ale také sběratelské atlasy, které jsme tedy popisovali jako konvoluty polistu.
Ještě možná u těch edic je zajímavé zmínit, že tam jsme se museli rozhodnout, jestli budeme popisovat jako celek nebo list po listu. Takže my jsme zvolili takový hybrid, že jsme popisovali vlastně u českých, historicky českých území každý list zvlášť a u těch zahraničních mapování, u těch zahraničních edic jsme popisovali listy jako edice, jako mapové edice, jako celek. Tady už vidíte pracovní schéma katalogizace a digitalizace v mapové sbírce, jak probíhala. Vlastně o tom zpracování už jsem mluvila. Vlastně primárně se zpracovávaly samozřejmě nejdříve staré mapy, atlasy, rukopisy, ty se musely také čistit, protože byly v dost děsivém stavu. Katalogizovalo se tedy do Alefu a neustále probíhaly různé zpětné kontroly. Ty jsme pak vlastně dále ty bohemikální kartografické dokumenty exportovali do databáze GeoBipline, o níž se zmíním ještě, do Kaslinu, do souborného katalogu a do centrálního katalogu Univerzity Karlovy. Pak jsme třídili formáty map a vlastně pomocí externí firmy jsme prováděli digitalizaci. Tu digitalizaci vlastně dělala většinou firma Mikrona v Brně. Každý rok jsme museli dělat výběrové řízení a oni měli vlastně docela kvalitní deskový skener a měli i zkušenosti s digitalizací map. Vytvářeli nám k tomu také ta metadata mix. Takže podařilo se zdigitalizovat 68 tisíc map a listů z atlasu, z toho bylo 14 tisíc listů z 91 atlasů. Jak jsem již říkala, používali jsme deskový skener, který musel být certifikovaný podle ČUZK. Pro některé atlasy jsme ještě používali také vlastně digitalizační středisko Akademie věd v Jenštejně, ale těch bylo opravdu jenom velmi málo. Vytvářeli jsme archivní kopie V400 DPI GeoTIFFu bez komprese a uživatelské kopie byly vytvářeny v 300 DPI JPEGu a 300 DPI JPEG 2000. Náhledy pak ve 72 a ve 100 DPI. Uložení probíhalo na čtyřech úložištích, kde jsme oddělovali vlastně uživatelské a archivní kopie. Metadata pro popis jsme používali mezinárodní standardy, jednak MARC XML, potom zmiňovaný MIX, tedy metadata pro obrázky a vlastně ten balíček MEDS pro všechny záznamy. A vytvořili jsme také certifikovanou metodiku pro tvorbu metadat kartografických dokumentů. Všechny metodiky, o kterých mluvím, jsou samozřejmě dostupné v databázi NUSHL, kterou jistě znáte. Tady vidíte náhled metadat MIX, tak jak nám je vytvářela vlastně firma Mikrona. Museli jsme také sledovat právní aspekty zpřístupňování dokumentů. Majetková autorská práva končí 70 let po smrti tvůrce nebo posledního z tvůrců nebo vydání. Práva nakladatele pak 50 let od vydání. Řešili jsme také licenční smlouvy s redakcemi 14 vlastně titulů o zpřístupnění plných textů. Řešili jsme autorské licenční smlouvy s dědici, jejichž vlastně autorská práva stále trvaly. Takže jsme uzavřeli vlastně takto smlouvy na dílo pana profesora Karla Kuchaře, docenta Ludvíka Mochy, profesora Jaromíra Janky a doktorky Anny Dvořáčkové. Pokoušeli jsme se trošku vstupovat do osiřelých děl, ale to bylo administrativně příliš už náročné, takže tam jsme nějak žádný pokrok neudělali, i když řada map je bohužel nedatována a nemá autora a vlastně patřila by do této kategorie.
a nyní tedy kvitujeme s povděkem, že jsou dostupné vlastně díla nepřístupná na trhu. Okrajově jsme se také věnovali digitalizaci globu a modelů. V roce 2013 jsme zdigitalizovali 4 globy a v roce 2015 další 4 globy. Používaly se na to kalibrované digitální fotoaparáty a ta data se zpracovávala v programu Agiso Photoscan do podoby 3D modelu a ty fotografie byly ve formátu většinou RAW a JPEG. Jo, program ČBUT nám pak umožnil ještě vlastně rozvinutí těch polí globů do roviny. Takže v roce 2015 jsme měli zpřístupněných 9 globů v 3D podobě. Tady se ještě zmíním krátce o těch kartometrických analýzách. Říkala jsem, že kolega pan docent Tomáš Bayer vynalezl program na detekci kartografického zobrazení vlastně u starých map, protože u starých map většinou vlastně se nevyskytovaly nebo nevyskytují vlastně kartografická zobrazení. A tady vidíme třeba Foktovu mapu Čech z roku 1712, a vlastně tam se zpětně rekonstruovala ta geografická síť z těch detekovaných parametrů a vlastně bylo zjištěno, že jde o Nicolosiho zobrazení. To pak nám vlastně pomáhá v tom určení přesnosti mapy, takže tady byla třeba stanoveno, že je odlišný průběh historické hranice mezi Čechy a Moravou. Tady vidíte vlastně ty hranice vlastně tak, jak probíhají v současnosti a jsou porovnány vlastně s těmi hranicemi na té mapě. Jsou tam vlastně Kladsko je součástí Čech a chyby v zákresu historické hranice v oblasti Krušných hor. Další, jak jsem říkala, vlastně významný produkt byl georeferencer, který nám vlastně pomáhal porovnávat staré a nové mapy. To se dělalo vlastně pomocí takzvaných georeferenčních bodů, kdy jsme měli k dispozici vlastně v jednom okně starou a novou mapu a vlastně vyhledávaly se pokud možno identické body a ti se pak nějakým způsobem zase porovnávali, přeměřovali a dneska ten software je ještě dále rozvinutý. Vidíte tady hlavičku portálu staré mapy, o kterém ještě budeme mluvit, kde se vlastně zpřístupňovaly ty mapy a také se provádělo vlastně georeferencování pomocí tedy inteligentní veřejnosti, která nám vlastně s tímto pomáhala. A nyní se dostáváme již vlastně k zpřístupnění. Ty výstupy jsme zpřístupnili vlastně v takovém rozcestníku www.mapovasbírka.cz, kde jsou, vidíte, základní vlastně ikonky toho, co vlastně v současnosti zpřístupňujeme. Základní produkt je vlastně digitální mapová sbírka, která vlastně běží jako open source v programu GeoNetwork a zpřístupňuje aktuálně 65 000 map a atlasů v 28 596 kolekcích. Je to... Tak, tady bych vám ještě ukázala, jak vlastně vypadá to rozhraní, když si naleznete mapu. Je tam vlastně použit základní metadatový popis a pak máte možnost vlastně buď se podívat do katalogu Univerzity Karlovy, nebo si otevřít mapu, nebo použít náhled pro stažení. A co je pro vás asi nejdůležitější, tedy kromě toho prohlížení, tak je možnost stažení, kde lze importovat vlastně jak metadatový záznam, tak mapu.
Ten import je ovšem umožněn tak, jak to bylo v té době možné, to znamená ve 100 DPI v JPEGu, takže to rozlišení je dobré třeba pro velké mapy, ale pro malé mapy už tak jako dobré není. Nicméně tento katalog má mnoho dobrých a stále zajímavých funkcí, takže ho stále používáme a vážíme si ho. Tak, tady vidíme vlastně, jak vypadá proklik do současného katalogu Univerzity Karlovy, kterému se říká UKAŠ, v programu ALMA. A vidíte, že tam už kromě toho základního popisu je možný proklik zase do digitální knihovny Kramerius. A tady vidíte detail na mapu, kde můžete vlastně si opravdu zoomovat velice detailně. Toto zpřístupnění právě probíhá v 300 DPI JPEG 2000, načítá se pomocí dlaždic, takže to načtení je velmi rychlé a vidíte detailní popisy, zobrazení tady vlastně západní, středozápadní Afriky a krásné vlastně, krásně vidíte i vlastně rytiny na grafice, na mědi rytu, popisy a všechny detaily, včetně různých teček a tak dále. Takže lze velmi, velmi detailně a dobře si ty mapy prohlížet a studovat. No a třetí možnost, o které jsem mluvila, je náhled pro stažení, takže takhle vidíte vlastně náhled celé té staré mapy, kterou si můžete stáhnout. To stažení je bez vodoznaku, tady je sice vpravo dole umístěn vodoznak, ale ten se tam načítá při zobrazení, takže pak, když si stáhnete tu mapu, tak tam ten vodoznak nebude, není. Tady je k dispozici také vlastně uživatelský návod, jak jde pracovat vlastně s tím metadatovým katalogem GeoNetwork. Tak další důležitý výstup je katalog mapové sbírky Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy, dnes ten nazývaný UKAŠ, který běží v softwaru se softwarem ALMA. Aktuálně tam máme 63 tisíc bibliografických záznamů a 105 tisíc jednotek. Tak to vypadá vlastně základní vyhledávací rozhraní, kde jsme si našli mapy Moravy Jana Amose Komenského. A ty pak samozřejmě můžeme dále si detailněji zobrazit. Takhle vypadá vlastně pak výstup citační a vlastně citační styly. Myslím, že ty citace se ještě trošku dolaďují. Tak, už jsem se zmínila o geografické bibliografii České republiky online. To byl projekt, na kterém jsme pracovali vlastně před projektem TEMAP, především v knihovně geografie, ale pro projekt TEMAP a pro mapovou sbírku byl velmi důležitý, protože jsme tam zpracovali velké množství map, kartografických dokumentů a právě jsme také vytvářeli řadu vlastně podmínek pro úspěšnou a efektivní katalogizaci. A ta databáze vznikala vlastně ve spolupráci dalších 20 knihoven. V současnosti, jak vidíte, tam máme 234 614 záznamů z oblasti tedy geografie a kartografie. Týká se tedy bohemikálních záznamů. Byly tam také připojeny plné texty, ale to se teď vlastně změnilo po konverzi do ALMY. Aktuální rozhraní pro geografickou bibliografii v ALMě vypadá tímto způsobem. A tady už vidíme záznam, který je vlastně z GeoBipline. Je to vlastně druhá mapa Moravy první mapa Moravy od Pavla Fabricia. A zase vidíte dole vlastně možnost zobrazení
plného textu, respektive plné mapy v digitální knihovně Kramerius. Tady vidíme pak vlastně to rozhraní pro digitální knihovnu Kramerius. To je vlastně hodně nová záležitost, kdy se podařilo vlastně konvertovat mapy, které původně se ukládaly v Digitoolu, v digitálním univerzitním repozitáři, který pozvolna končí. A podařilo se vlastně do Krameria exportovat mapy v JPEGu 2000, takže nyní lze velmi dobře nejen zobrazit, ale i stáhnout ve velmi dobré kvalitě, což nám vlastně usnadní hodně administrativy, kterou máme s licenčními smlouvami ohledně vlastně zpřístupnění nebo zveřejnění vlastně map v plném rozlišení. Tady jsem vám vyznačila některé důležité body. To stahování probíhá zde v této ikonce, kde si zobrazíte JPEG 300. Můžete si mapu stáhnout s tím, že pak vlastně citujete, že je použita z mapové sbírky. Tady máte vlastně odkaz na citaci, tady pak jsou vedle metadata. A dole vlastně máte jednoduchou volbu zoomování, takže zde si můžete mapu přibližovat a nebo oddalovat. A všechna modrá políčka jsou vlastně k hypertextovému prohlížení, takže když si kliknete na Pavel Fabricius, tak se vám zobrazí zase všechny další mapy, které jsou v databázi od Pavla Fabricia. Když jsem se zmínila o georeferenceru, tady máme vlastně slide, který nám vysvětluje, co dělá, obohacuje metadata vlastně těch naskenovaných map, běží ve webovém prohlížeči, je intuitivní, využívá pomoci dobrovolníků, umožňuje 2D a 3D překryvy map a poskytuje vlastně analýzy přesností a ten přesný hraniční obdelník. Ty úspěšné piloty proběhly jednak v Národní knihovně Skotska, British Library, v Národním archivu v Nizozemí a také samozřejmě ve starých mapách, jak jsme o tom už hovořili. Na Univerzitě Karlově vidíme vlastně průběh georeference, tak jak probíhal. U nás byla situace trošku jiná, protože my, jak jsem říkala, jsme georeferenční body vkládali už přímo do katalogizačních záznamů, takže všechny naše mapy přímo z katalogizace už byly georeferencované minimálně na 4 rohové georeferenční body. Ty georeference měly velký význam, zejména v knihovnách a sbírkách, kde nebyly zdroje a možnosti k popisu těch map, takže vlastně georeferencováním bylo možno je minimálně vyhledat na podkladové georeferenční mapě. Tak tady ukázka vlastně původního katalogu Univerzity Karlovy v Alepu, kde jsme měli vlastně zahrnuty georeference přímo v katalogu. To nám tedy teď bohužel zmizelo, nicméně v GeoBipline je uvedeno číslo toho georeferenceru a je možné, že v budoucnu bude možné tento problém nějak vyřešit. Takže tam vlastně bylo možné přímo z katalogu se prokliknout do toho softwaru georeferencer a podívat se, jak vypadá ta stará mapa v překryvu vlastně i v té rotaci na tom původním na té nové referenční mapě. Tak, digitální univerzitní repozitář, už jsem mě také mluvila, to je vlastně původní repozitář Digitool, kde jsme měli 60, nebo stále máme 68 tisíc map a 32 tisíc digitálních objektů. Počet zobrazených objektů ročně byl poměrně velký, pohyboval se tak kolem 500 tisíc ročně. A problém byl v tom, že samozřejmě Digitool nebyl primárně určen na zobrazení map. To zobrazení probíhalo poměrně pomalu a načítalo se pomalu a také vlastně to uložení nebo stažení map prakticky nebylo možné. Takže vlastně export, současný export
map do Kraméria velmi vítáme, protože je to velmi výrazný pokrok. Digitální univerzitní repozitář se tedy, jak jsem říkala, omezuje v některých prohlížečích, jako je třeba Firefox, již se k němu nedostanete, ale v Mozilla nebo v Opeře stále je dostupný, ale jeho rozsah se tedy stále omezuje. V Kramériu tedy aktuálně máme 31 350 souborů. Je to možná, že vás trošku mate, že občas mluvím o tom, že máme zdigitalizovaných 65 tisíc map a listů z Atlasu a občas mluvím o nějakých souborech. Je to proto, že vlastně různé sbírky různým způsobem ukládají ta data. Takže pokud mluvíme o souborech, tak to znamená, že je tam třeba, že to třeba obsahuje Atlas jako jednotku, který má pod sebou třeba dalších 300 nebo 400 map. Takže tam jde o tu strukturu, vlastně o tu hierarchii, tak jak je to tam vlastně zaneseno. Tady vidíte vlastně jenom takové přehledové zobrazení těch map. V mapové sbírce jsme také zpřístupnili, jak jsem říkala, mapy a díla, články vlastně autorů, jejichž licenční autorská práva stále běží. Jsou to vlastně naši významní kartografové. Je to jednak vlastně web pana profesora Karla Kuchaře, který v podstatě byl celý život spjat s mapovou sbírkou a velmi, velmi výrazným způsobem ji ovlivnil, takže zde je možné si prohlídnout jeho kompletní dílo, plné texty, článků, monografií a především také jeho mapy. A tady vlastně v pravém horním rohu vidíme jeho syna, který byl významným fyzikem, který tedy emigroval v 60. letech do USA. A ty mapy si lze také velmi, velmi detailně zoomovat. Další web podobného ražení, zpřístupňující kompletně vlastně nám dostupné dílo pana docenta Ludvíka Muchy a potom docenta Jaromíra Janky, které také tedy zpřístupňujeme. Dále jsme zpřístupnili tedy globovou sbírku, kde máme aktuálně 141 globů, které jsou popsány a zobrazeny tedy v 2D a je tam teď aktuálně 9 globů, které jsou popsány a zobrazeny v 3D podobě. Je možné s nimi otáčet, prohlížet si je a rozebírat vlastně je do roviny. Tady je jeden z odkazů, který ukazuje, jak vypadaly globy před restaurováním a po něm. Samozřejmě, že řadu těch památek jsme museli nejdříve zrestaurovat a očistit, protože by na nich jinak nebylo nic čitelné. Přístupnili jsme také vlastně geomorfologické modely a plastické mapy. Ty mají také vlastně svou samostatnou prezentaci. Dostupné jsou také metodiky pro zpracování a zpřístupnění kartografických děl. A konečně je to e-learning, kde jsme připravili tedy zejména paní kolegyně docentka Markéta Potůčková vlastně soubor různých témat, které jsou důležité pro zpracování a pochopení zpracování vlastně starých map. Prakticky jsme využili tento kurz jako e-learningový kurz pro studenty na UISku tedy. Tak další okruh, který zpřístupňujeme přes mapovou sbírku, jsou výstavy mapové sbírky. Aktuálně u nás probíhá také výstava Mapa království českého od vlastně Millera. Ta výstava měla bohužel vernisáž 17.3.2020, jak vidíte, kdy začal lockdown, takže jsme ji znovu zpřístupnili, aby někdo viděl.
Řada těch výstav byla dostupná také v digitálním univerzitním repozitáři v Digitoolu, což se teď tedy bude měnit, protože zase licenční smlouvy jsou uzavřeny vlastně na zpřístupnění tohoto typu a vlastně do Kramery, aby ty výstavy neměly putovat, takže musíme vynalézt nějaké nové řešení, jak je vlastně digitálně zpřístupnit. Dále bych chtěla hovořit o agregaci dat do vyšších celků, která je určitě velmi důležitá. A my jsme agregovali do registru digitalizace České republiky, do starých map, do Old Maps Online, e-sbírek a Europeany. Takže v registru digitalizace máme celkem 31 423 map, celkem v registru digitalizace je 38 656 map. Dále ve starých mapách, to je portál pro georeferenci, už jsme o tom hovořili, tam vlastně byly zapojeny mapy 18 českých institucí, pracovalo se v několika vlnách soutěží, ty soutěže byly velice, velice populární a tam se vlastně podařilo georeferencovat opravdu velké množství map a dat. Ty georeferencované mapy pak postupovaly dále do portálu oldmapsonline.org, který vlastně provozuje Petr Přidal, který je absolvent ČVUT, spolupracoval u SES vlastně s Moravskou zemskou knihovnou v projektu T-Map a je vlastně programátorem, má vlastně svou vlastní firmu Klokan Technology a zpřístupňuje vlastně teď aktuálně 400 000 map z 35 světových mapových sbírek, knihoven a archivů. Vlastně to zpřístupnění probíhá vlastně na základě vyhledávání z podkladové mapy, ale je možné samozřejmě hledat i podle autorit nebo podle toponym. Tady vidíte vlastně náhled vyhledané mapy z mapové sbírky. Tam vidíte, že tam pečeť z Univerzity Karlovy. Tyto záznamy tedy původně odkazovaly do katalogu UK, což tedy nyní neodkazují, bohužel, protože tedy došlo k konverzi těch záznamů z Alefu do Almy a také tedy zobrazení mapy je aktuálně nefunkční, protože bylo napojeno na Digitool a ten vlastně v tomto prohlížeči nám nefungoval. Do e-sbírek Národního muzea je vlastně aktuálně včleněno 230 tisíc sbírkových předmětů ze 192 institucí. Mapová sbírka tam zpřístupňuje 29 221 map online a to zpřístupnění je pro nás velmi, velmi důležité, protože tato data jsou dále agregována do vlastně Evropské knihovny, do Europeany. Tady vidíme rozhraní pro mapovou sbírku v Europeáně, kde vidíte zase, že tedy naznačují, že tam máme zpřístupněných 56 145 dokumentů. To je to, o čem jsem hovořila, že vlastně záleží na tom způsobu těch zpřístupněných dat. Já jsem ráda, že se trošku zlepšilo to zpřístupnění map v Europeáně, protože zpočátku bylo takové rozpačité. A myslím si, že teď už je to mnohem, mnohem lepší. Teď bych pohovořila asi trochu o obsahu mapové sbírky, protože samozřejmě s tím popisem a s tou digitalizací jsme zjistili, že to je všechno pěkné, ale že samozřejmě pak naše uživatele zajímá, co vlastně v těch dokumentech máme. Takže všeobecně mohu říct, že mapová sbírka obsahuje přibližně 150 tisíc dokumentů, z nich zhruba třetinu tvoří staré tisky, do roku 1850 rukopisy a různé světové unikáty či rarity.
Typologicky zde naleznou badatelé asi 130 tisíc mapových listů, 3,5 tisíce velkoformátových starých atlasů, 10 tisíc encyklopedií, 140 globů a kolem 4 tisíc starých fotografií na skle nebo i na kartonu. Zde vidíme konkrétně ukázku kosmografie české, vydanou Janem Kosořským z Kosoře v roce 1554. Máme i samozřejmě originální kosmografii od Sebastiana Minstra. Významné atlasy pocházejí z dílny nizozemských autorů. Tady vidíme vlastně jeden z titulních listů Theatrum Orbis Terrarum, což byl vlastně první atlas vydaný Abrahamem Ortéliem v roce 1570. Toho jako prvního vlastně napadlo, že upraví dobové mapy do jednoho výstupu a spojí je do atlasu. Tady vidíme vlastně nejstarší datovanou mapu v mapové sbírce. Pardon, teď mi tady běží, to je Michal Tramizini z roku 1553 a je to vyobrazení města Říma. Tady vidíme vlastně Krigingerovu mapu Čech zase z edice Abrahama Ortelia. Je to vlastně druhá mapa Čech z roku 1568. A mapa Slezska od Martina Helviga, opět v Orteliově edici. A Londýn Václava Holara, plánky měst jsou také poměrně u nás oblíbené a docela rozšířené. A zde je mapa Evropy od Everta Gisbersona. Je to vlastně rukopis, pardon, mě to tady přeskakuje samostatně, z roku 1598 na pergamenu. Pardon, teď jsem se překlikla jenom. A tady vidíme zoomorfní mapu, Lev Pelgrtský od Petra Kyre. A starý hvězdný globus severní oblohy od Andrea Cellaria. Zpracovávali jsme také veduty, a to sice ve spolupráci s Národním archivem. Ty veduty jsme museli zase nějakým způsobem odborně popsat, což nebyla jednoduchá záležitost, protože zase se tomu nikdo úplně tady nevěnoval. A vlastně podařilo se nám popsat a zpřístupnit kolem vlastně asi 14 tisíc záznamů a 12,5 tisíc digitálních objektů. Ty jsme tedy exportovali do této databáze pro veduty vlastně v Bachově systému, takže jsme museli i konvertovat, to bylo docela složité, jsme museli vlastně namapovat a konvertovat vlastně záznamy z Marku 2021 do vlastně záznamů odpovídajícím vlastně pravidlům pro popis archivů. Takže jsme se museli nějakým způsobem shodnout na některých pravidel a z něčeho zase naopak ustoupit. Další naše aktivita směřovala vlastně k zápisu památek do Memory of War, respektive s tím, jak byly zpřístupněny naše mapy, tak se zjistilo, že některé mapy jsou velmi unikátní. Já jsem dělala ještě vlastně rozbor kartografických dokumentů, které byly zapsané do registru paměť světa UNESCO a zjistila jsem, že z těch mnoha stovek záznamů je v podstatě tam zapsáno jenom 5 map, 1 atlas a 9 kolekcí. Takže jsme se snažili nějakým způsobem tuto prestižní databázi také vlastně doplnit a vlastně vytvořili jsme česko-maltskou nominaci
v roce 2015, respektive jsme na ní pracovali už od roku 2014, kdy Josef Schiro, prezident Maltské kartografické společnosti, díky našim digitalizovaným mapám objevil, že máme vlastně druhé vydání této unikátní kolekce od Giovanni Francesca Camoccia, zobrazující boj o Maltu v roce 1565. Tam šlo o to, že v té době vlastně turecká vojska obléhala Maltu a benátský vlastně grafik a vydavatel zpřístupňoval pomocí těchto vlastně obrazových map aktuální informace o průběhu této bitvy, která probíhala de facto od května do podzimu toho roku. A z jedné měděné desky se vlastně vytvářely různé varianty a měnily se. Takže vlastně tyto čtyři verze jsme popsali a připravili a tedy s pomocí mnoha dobrých duší zapsali v roce 2017 do Memory of World UNESCO. Tady vidíte zápis certifikovaný. A samozřejmě doprovázela i řada akcí od tedy předání toho potvrzení po výstavy, které se pořádaly jak u nás v Praze, tak Kozo, tak na Valetě. Kolega Jakub Bača vytvořil animaci bitvy a vznikla prostě celá řada dalších propagací webových stránek i takových dalších zajímavých videí. V souvislosti s tím, protože jsem od roku 2014 zasedala v české nazvané ad hoc komisi pro památky UNESCO, tak jsme byli vyzváni vlastně k dalším vlastně podpoře dalších zápisů českých do Memory of World UNESCO a proto jsem iniciovala vznik kartografické platformy při České komisi UNESCO. Ta byla vlastně nějak konstituována v roce 2017 a vznikla jako spolupráce vlastně kurátorů mapových sbírek. Vytvořili jsme také databázi digitalizovaných mapových sbírek, kterou tedy já se svým kolegou spravujeme. A vzájemně se snažíme se podporovat jak v akvizici, tak v katalogizaci ve výpučkách. A jak s potěšením musím konstatovat, že od té doby vzniklo mnoho nových nebo několik nových návrhů na nominaci kartografického dědictví do Memory of World UNESCO. Aktuálně vlastně běží nominace Molovy mapové sbírky Moravské zemské knihovny, která by měla být, doufejme, v letošním roce zapsána do tohoto prestižního rejstříku. My jsme odevzdali vlastně další nominaci soubor kartografických dokumentů Pavla Josefa Šafaříka, který máme uložen u nás v mapové sbírce. A vlastně teď je v připomínkování další nominace, sice situační plány židovského osídlení Národního archivu, Moravského zemského archivu a Zemského archivu v Opavě. Tak to vypadá rozhraní databáze digitalizovaných mapových sbírek, kterou se snažíme teda pořád nějakým způsobem vylepšovat. Jsou zde vlastně seznamy těch mapových sbírek, kde jsou nějaké základní informace o dostupnosti digitalizovaném fondu, metadatech a vlastně případně agregaci, licenční smlouvy, možnosti zpřístupnění a podobně. Takže můžeme říci, že vlastně jsou zde souborné informace o digitálních mapových sbírkách, je tam vlastně jednotná struktura, informace v jedné bráně, kontakty, adresy, informace o službách, smlouvách, cenících. Jsou zde také právě metodiky a byla vytvořena nejen anglická verze, ale také byly přidány zahraniční mapové sbírky, s kterými také tedy nějakým způsobem spolupracujeme. Tak jaká je trvalá udržitelnost digitalizovaných sbírek? Při mé prezentaci jste si možná všimli, že některé produkty nebo některé
výstupy, které dříve fungovaly, teď nám momentálně nefungují. Můžeme říct, že oproti analogovým mapám je s digitalizovanými sbírkami a mapami opravdu hodně problémů. Jednak je to nedostatek programátorů pro naše prostředí a pro nás to představuje vlastně trvalé náklady na údržbu všech těchto sbírek. Každý takzvaný free program potřebuje dalšího specialistu, potřebuje vlastně upgradeovat nové verze. Neustále scháníme programátory na údržbu webových stránek, Drupalu a dalších, na free programy jako GeoNetwork, Linux. Neustále musíme řešit změny operačních systémů, výpadky serverů. Data máme tedy aktuálně uložena na CESnetu. Mívali jsme svůj server, ale ten v podstatě dosloužil během 5 let, během projektu. Některá data jsme měli, nebo máme uložené také na univerzitě, ale tam se k ním obtížně dostáváme. Takže máme data uložená na CESnetu a tam je trošku problém, že CESnet stále nemá certifikát vlastně věrohodného, důvěryhodného úložiště, takže nám nemůže poskytnout záruky. A v současné době, kdy probíhá poměrně velké množství různých pirátských útoků, je to velmi nepříjemné, takže jsme aktuálně přistoupili k tomu, že si všechna data ještě ukládáme na svoje velkoformátové disky, které budeme mít prostě uložené tady v mapové sbírce. Další problém jsou samozřejmě změny univerzitních softwarů. V tomto případě byl pro nás obtížný přechod z Alepu do Almy, protože to pro nás znamenalo velké množství změn, nicméně řadu záležitostí se podařilo vyřešit a doufám, že se podaří řešit i další věci. Dále jsou to problémy s licencemi, protože ty bývají uzavřeny na konkrétní zveřejnění v konkrétních programech a my většinou pak už nemáme šanci se dostat vlastně k takovému množství vlastně lidí, s nimiž ty licence například v případě výstav byly uzavřeny a vlastně nemáme kapacitu je znovu řešit. Proto se musíme snažit vlastně se vejít do těch licenčních smluv tak, jak byly původně koncipovány. A potom jsou to tedy samozřejmě problémy s institucionálními úložišti na data a s jejich kontrolou. O tom jsem mluvila. Z našich dalších aktivit bych ještě připomněla citování kartografických dokumentů. To jsme vlastně vydali sice z knihovny Geografie, ale samozřejmě mapová sbírka na tom také spolupracovala. Ta příručka je vlastně překladem původní příručky, která vyšla v americké asociaci pro mapové sbírky, kurátorů vlastně mapových sbírek, ale je doplněna o české příklady a o české citace ve formátu ISO. Z toho pak vyplynula také naše vlastně spolupráce a iniciace vlastně překladu českého překladu normy ISO 690 a také spolupráce vlastně na jejím vydání. Tak, další služby, které poskytujeme, samozřejmě jsou výpůjční služby a prohlídky, exkurze. Služby badatelům poskytujeme vždycky v úterý, ve čtvrtek, dopoledne, odpoledne a skupinové individuální prohlídky vždycky ve středu celý den. Ale po dohodě samozřejmě je to možné i v jiných termínech. Vpravo nahoře pak vidíte vlastně spojení a adresu. Kromě toho samozřejmě musíme také publikovat a popisovat právě ty sbírky, takže tady vidíte ukázku našich posledních nějakých aktivit. Aktuálně vlastně nám vyšla v angličtině aretinová mapa Království českého,
Ta je také dostupná v českém jazyce. Šlo vlastně o třetí mapu království českého, vydanou v roce 1619. A prodáváme taky některé mapy a publikace a některé ve spolupráci s e-shopem naší fakulty. Spolupracuji taky s prestižním časopisem pro historickou kartografii Imago Mundi. Je to vlastně britské periodikum s impact faktorem a tam posílám jednou nebo dvakrát ročně přehled bibliografií vlastně z české produkce k historické kartografii. Některá videa jsme také natáčeli ve spolupráci s Centrem informačních technologií naší fakulty a snažili jsme se i nějakým způsobem tedy sestříhat a vydat, publikovat. Takže je to práce amatérská, ale nic jiného pro nás v tuto chvíli není ani možné, ani dostupné. A je to zase takové oživení našich činností. A to už je asi za mě všechno, tak já vám děkuju za pozornost a dívám se, že jsem skončila chvilku dřív, ale to asi nevadí, aspoň budeme mít dost času na diskuzi. Takže jsem otevřená vašim otázkám. Já tedy předně moc děkuji za přednášku, kterou jste tedy opravdu velmi podrobně popsala, čemu jste se ve vaší knihovně a v mapové sbírce věnovali. A teď bych tedy poprosila studenty a posluchače, jestli měli k tomu, co v přednášce zaznělo, nějaký dotaz, tak můžete buď zvednout ruku, abych vás viděla, anebo můžete použít mikrofon a váš dotaz rovnou položit. Tak možná, než si studenti své dotazy rozmyslí, tak bych se já zeptala, když jste popisovala tu zkušenost, jak jste zakládali tu vlastně platformu pro kartografii při tom rejstříku paměti světa UNESCO, tak jste popisovala hned několik dalších projektů, které budete nebo chtěli byste vlastně zažádat o zapsání do toho rejstříku, tak mě napadlo, jestli jsou podobně aktivní i kolegové ze zahraničí nebo evropští kolegové, kteří se těmto kartografickým dokumentům věnují. Jestli víte, že budou přicházet žádosti i z jiných zemí v této vaší oblasti? No, děkuju, to je velmi zajímavý dotaz. Já to nevím, já jsem se věnovala vlastně jenom tomu průzkumu, to bylo v roce 2016, tomu průzkumu vlastně toho, co je již zapsáno. A to jsem přednesla vlastně tyto své výstupy na vlastně platformě Mezinárodní kartografické asociace pro digitalizované vlastně kartografické dokumenty a tam se to setkalo s ohlasem, ale nikdo z kolegů se tedy netvářil, že by se do toho chtěl pouštět. Ono je to poměrně dobrodružná záležitost a trvá to, není to úplně jednoduché ten formulář vyplnit a připravit, protože se musí tedy jednak vyplnit formulář, musíte mít vlastně souhlas národních reprezentantů, což v našem případě znamená vlastně té komise, která se stává jednak z odborníků, ale i ze zástupců ministerstva kultury a ministerstva zahraničních věcí. A takže tam musí být tento souhlas, musí to být tou komisí prodiskutováno, musíte připravit vlastně tu nominaci, samozřejmě v anglickém jazyce, musíte k tomu mít ještě doporučení nějakých mezinárodních expertů a samozřejmě ty dokumenty musí být také nějakým způsobem odborně popsány a zpřístupněny. Je tam tedy možnost, že vlastně se může
zpřístupnit nebo vlastně žádat. Vždycky v té národní nominaci mohou být podány dvě nominace národní, jednou za 2 roky a ještě může být tedy nějaká nadnárodní, což je právě byl třeba náš případ, protože když jsme měli spolupráci s Maltou, tak to bylo chápáno jako nadnárodní nominace. A to je tedy ještě složitější, protože pak musíte samozřejmě komunikovat ještě s těmi kolegy a musíte tu přihlášku nějakým způsobem sjednotit a samozřejmě pak jako panují různé představy o tom, co je pro koho důležitější a co je méně důležitější, takže tím se to ještě celé pak zpomaluje. Takže není to úplně jednoduchá záležitost, ale zase si myslím, že ta prestiž, kterou to přinese v podobě té propagace, je jako velmi, velmi, velmi důležitá a velmi potřebná a minimálně může sloužit ochraně těch památek. On ten program byl vlastně teď pozastaven, nebo teď vlastně v minulých letech pozastaven, tam se projevila vlastně taky ta složitost té geopolitické situace, takže některé členské země se vlastně tam neshodly, některé i vystoupily. Takže vlastně 2 roky asi žádné nominace vlastně neprobíhaly, došlo taky k nějakým revizím a taky byl podstatně zrevidován vlastně obsah a způsob přístupnění vlastně těch památek UNESCO. Já třeba, když jsem dělala ten průzkum těch kartografických památek, tak to bylo docela tristní, protože tam vlastně bylo možné vyhledávat na tom webu Memory for UNESCO pouze podle let nominace a podle zemí. Takže obsahově vlastně nebyly vůbec ty dokumenty nějak indexovány, takže nezbývalo než těch, tehdy tam bylo, myslím, tak asi kolem 400 dokumentů, takže nezbývalo než je jeden po druhém projít a zkontrolovat, jestli tady jde o kartografické památky nebo nejde. Takže to bylo docela zajímavé. Ale popravdě řečeno nevím, jak to je. Musela bych zase zkontrolovat vlastně ty nominace a ty přihlášky, které se tam podávají. U nás určitě v Čechách by stálo, pokud jde o kartografické památky, tak by určitě stálo za zapsání, aby tam byla evidována ta Klaudiánova mapa Čech. Nejstarší mapa z roku 1518, která je ve vlastnictví vlastně biskupství Litoměřice a spravuje ji vlastně státní oblastní archiv. A ta je opravdu velmi unikátní. Je to vlastně dřevořez, je to otisk ze tří vlastně velkých desek a je to velmi, velmi unikátní mapa. Jediná se vlastně dochovala na světě, nebo je to jediný známý výtisk, je znám právě z Litoměřic. Tak jestli takto vám to stačí? Určitě ano. A teda, když jste popisovala celý ten průběh toho přípravy té žádosti, té nominace, tak jak dlouho to ve skutečnosti tedy zabere času? To je třeba proces na rok, nebo... A myslíte příprava? Než to k tomu dojde. No. My jsme v podstatě začali s tou přípravou v roce 2014 a v roce 2015, ke konci roku 2015 jsme to podávali, takže řekněme 2 roky nám to zabralo. Tak asi tak 2 roky. To je hodně práce. A teď jsme vlastně chystali ty rukopisné mapy Pavla Josefa Šafaříka, to bylo v podstatě podobné. Je to jako takhle, asi kdyby člověk dělal jenom to, tak by to šlo rychleji, ale my samozřejmě musíme k tomu ještě dělat běžnou práci, běžnou agendu a nějaké zvláštní fondy nebo lidi na to nemáme. Takže je to náročné a potom vlastně ještě čekáte, vlastně když podáte tu přihlášku, že my jsme třeba letos na začátku roku odeslali tu přihlášku, a vlastně teď budeme čekat do podzimu, kdy vlastně náš tajemník České komise UNESCO tam pak vlastně nahraje tu přihlášku a odešle a pak budeme čekat vlastně 2 roky do toho, než tedy jestli bude teda schváleno to zapsání nebo nebude.
No, takže Aha, takhle. takže na výsledek si ještě počkáme. Teda. Na výsledek si ještě počkáme, no, to vůbec není jisté, že to dopadne, protože pak to většinou schvaluje komise, většinou k tomu mají ještě nějaké připomínky, takže se musí udělat ještě nějaké opravy, ty vlastně většinou lze udělat, tomu oni jsou nakloněni a po zapracování těch oprav pak jako zase znova zasedá komise a rozhoduje, jestli tedy ten zápis bude nebo nebude. Není to úplně jednoduchý proces. To vidím tedy, to opravdu není nic jednoduchého. A vlastně napadá mě, když se teď ohlédnete zpátky, vy jste tam byli zapsáni, myslím, 2017 jste říkala? Ano, 2017. Tak když se teď zpětně ohlédnete, můžete nějakým způsobem zhodnotit, jaký vliv nebo dopad to mělo na vaší sbírku, tohle co vlastně zviditelnění těch unikátních map Kamočia. Co se stalo potom? No ano, já si myslím, že to mělo vliv, protože pak proběhla poměrně masivní kampaň v médiích, a vlastně hodně lidí nás navštívilo. My jsme k tomu vyrobili i takovou plaketku, kterou máme vlastně instalovanou vedle sbírky. A vlastně hodně lidí se na to ptá. Máme k tomu vyrobené i takové letáčky a hodně lidí vlastně se na tu mapu ptá, navštěvuje jak v digitální podobě, tak jako by ji rádi viděli vlastně i elektronicky. A myslím si, že to určitě zvedlo tu prestiž sbírky a že se prostě minimálně o ní víc mluvilo a zase to přitahlo jak vlastně pozornost médií a tím pádem i návštěvníků a samozřejmě i já nevím, ministerstva kultury, univerzity a podobně, takže nestalo se to, že bychom dostali nějaké zvláštní fondy, to tedy určitě ne, ale prostě minimálně se zvedla vlna zájmu o sbírku a vlastně její obsah. Takže to si myslím, že vlastně to bylo asi to nejdůležitější, co jsme vlastně potřebovali, protože když už se ty fondy vlastně popíší a zpřístupní, tak je pro nás důležité, aby byly také nějakým způsobem co nejlépe využívány. A to jde samozřejmě dělat různými způsoby, jednak teda propagací, jednak to děláme těmi výstavami, které jsou také tedy mimo jiné putovní. A potom samozřejmě to děláme i teď, se snažíme o vlastní výzkum vědecký ve spolupráci třeba i s kolegy z kartografie nebo z jiných sbírek. Takže to je vlastně to, co ty čtenáře nebo ty badatele zajímá, protože dnes už je zase dostupné velké, po těch 10 letech de facto zase velké množství digitalizovaných dat, ale vlastně je potřeba ještě těm potenciálním uživatelům, badatelům vlastně nabízet ty služby a nabízet ty možnosti, jak je mohou využít. Moc děkuju. Prosím. Zeptám se, mezi studenty je tady nějaký dotaz na paní doktorku Novotnou? Hlásí se Tomáš Vašek, tak můžu vás poprosit? Paní Novotná, děkuju za vaši přednášku. Já bych se chtěl zeptat na pár věcí. Vy jste říkala, že vlastně si necháváte u sebe zálohu těch vašich dokumentů. Tak by mě zajímalo vlastně, kolik toho máte, jak je to vlastně jako velký ta sbírka, na terabajty asi. Já jsem se byl podívat u vás jako v knihovně a vlastně vy ty mapy máte vystavené i na těch chodbách a to. A no. Vy tam máte teda ještě někde nějakou místnost z Globusy a podobně. A jak bych se do ní jako mohl dostat? Mm-hmm. A ještě by mě zajímalo, jak vlastně moderní technologie, jak se vlastně ta vaše sbírka propojuje s těmi moderními technologiemi. Protože vy jste tam ukázala, mm-hmm. že vlastně ty staré mapy dokážete napasovat i na ty nové, což mi přijde jako zajímavý. Tak jestli byste třeba i tohle mohla nějak jako roznést. Děkuju. Děkuju za dotazy.
Tak pokud jde o ty zálohy, tak my teď na nich pracujeme, ale máme tak zhruba 18 terabajtů vlastně těch dat, protože máme vlastně ty sbírky, jak jsem říkala, v několika verzích, takže máme skenované jednak náhledy, potom vlastně ty uživatelské kopie, v JPEGu vlastně 300, potom JPEG 2300 a pak samozřejmě nejvíce zaberou ty TIFFy 400 a potom máme různé popisy. Takže to je asi k tomu. Potom pokud jde o globy, my se snažíme, ano, samozřejmě prosazovat a propagovat i expandovat do chodeb. V mapové sbírce máme vlastně galerii kartografie pana profesora Karla Kuchaře, kde jsme vlastně chtěli mít i vystavené originály, ale bohužel ty vitríny se odhadovaly tehdy, už tom před těmi 10 lety na milion, teď by to bylo asi už mnohem víc, takže to jsme už neměli. Takže vlastně část globů máme vystavené vlastně ve sbírce, a zbytek máme v depozitářích, o nich radši neříkáme, kde jsou, protože pořád dost aktivních lidí, kteří by to rádi věděli k nekalým účelům. A ty globy čas od času vystavujeme. Měli jsme například výstavu vlastně Jana Felkla. To byla firma, která působila v Roztokách u Prahy. K tomu jsem i publikovala knihu a tu výstavu jsme pak měli vlastně znova ještě právě v Roztokách v muzeu, kde mají zabezpečení a mají možnost vystavit dokumenty originální, takže tam jsme vlastně vystavovali a v letošním roce plánujeme výstavu společně s Národním pedagogickým muzeem, takže pokud tedy dojde k nějaké dohodě, tak tam bychom mohli zase případně vystavit zase nějaké globy a nějaké atlasy, nějaké originály. Takže v podstatě zatím z těch ty globy vám nabízíme virtuálně. Samozřejmě pokud byste měli zájem nebo byste potřebovali ke studiu, tak je můžeme zpřístupnit jako každou jinou kartografickou památku do studovny. Tam ještě tedy upozorním na to, že vlastně pro ty badatele zpřístupňujeme i staré tisky, ale pouze pokud mají nějaké doporučení buď ze školy nebo od zaměstnavatele, že skutečně ty staré tisky potřebují ke studiu, protože pro ty staré tisky je vlastně zátěžové je odebírat z těch prostředí, kde je vlastně kontrolována kvalita ovzduší a teplo a světlo. A zároveň také se snažíme předejít tedy jejich zničení nebo ukradení. Potom, pokud jde o ty moderní technologie, tak vlastně těch se vlastně tady dělá celá řada právě v souvislosti s projektem TEMAP. Specialisté jsou na to opravdu Moravská zemská knihovna, kteří opravdu mají za sebou velké zázemí různých programátorů a ti vynalezli vlastně řadu nástrojů pro zpřístupnění těch dat. Takže bylo to jednak ten map ranking search, to znamená, že to je vlastně princip, na kterém jsou zpřístupňovány mapy právě v Old Maps online. Pracuje to tak, že je tam vlastně podkladová mapa. Ty digitalizované mapy musí být georeferencovány, musí mít ten georeferenční obdélník a potom je lze vlastně připnout na tu georeferenční mapu. Já teď nevím, jestli tady možná i máme nějaké to video, tak jestli, když mám ještě takhle chvilinku čase, tak bych vám možná, jestli se mi to podaří, teda nevím, zkusila nasdílet možná to video třeba, kde jsme ukazovali, jak se zpracovávají ty staré mapy. Teď je to dobré, teď vidíte? Vidíme.
Tak a ještě mi řekněte, jestli slyšíte. Chcete poznat staré mapy? Ano. Zkuste si propojit minulost s přítomností pomocí našeho online nástroje. Na levé straně je obrázek staré mapy. Na pravé straně je současná mapa. Najděte stejné místo na obou mapách a na toto místo klikněte v levé a poté v pravé části obrazovky. Přiřaďte nejméně 5 takových bodů v různých oblastech mapy. Program vypočítá, jaké je umístění mapy v současném souřadnicovém systému. Pokud jste označili body chybně, můžete je dodatečně změnit. Pomocí tlačítka ořez můžete vymezit oblast obrazu, která obsahuje vlastní mapu. Přetáhnutím uzlů zobrazených na obvodu lze měnit tvar oblasti. Přesně umístěnou starou mapu lze poté zobrazit ve 3D prostoru v aplikaci Google Earth. Starou a současnou mapu si můžete porovnat pomocí funkce průhlednosti. Analýzou je možné určit špatně umístěné body nebo studovat původní nepřesnosti staré mapy. Vidíte, jak je snadné poznávat staré mapy. Takže tolik, ale nyní samozřejmě už je zase ten rozvoj toho softwaru daleko dál, takže vám doporučuji se podívat přímo na tu stránku staré mapy.cz, kde vlastně, nebo na tu stránku oldmaps.online.org, kde jsou vlastně stále vlastně nové upgradey a nové možnosti toho, co lze s těmi mapami všechno dělat. Lze tedy georeferencovat, různě umísťovat a jak jsem říkala, náš kolega Tomáš Bayer ještě vynalezl detekci neznámého kartografického zobrazení. Oni totiž vlastně ty staré mapy jsou vlastně hlavně obrázky. Ta přesnost nebo ta geometrická přesnost se datuje až de facto od, řekněme, konce 18. začátku 19. století. Takže tam teprve už vlastně se lze vlastně opřít o nějaké geometrické základy, ale do té doby to bylo jako obtížné. A to třeba i to georeferencování je spojeno s mnoha problémy, protože třeba staré mapy měly také různé takzvané nulté poledníky. Oni procházeli jednou přes Fero, jednou přes Paříž, podle toho, jak se dohodli, pak víte, že vlastně v tom roce 1884 se dohodli, že ve Washingtonu, že to bude Greenwich, ale řada států zase toto nerespektovala. Takže tam jde vlastně také o to, jak je ta mapa vytvořena, od jakého nultého poledníku se odvíjí a právě v jakém zobrazení byla vytvořena, protože podle toho se s ní pak také musí nakládat a jde o to také, v jakém měřítku. Takže to je vlastně řada problémů a zpětně vlastně je to i důležité pro digitalizaci, protože mapy musí být právě digitalizovány výhradně na deskových skenerech, protože pokud by byly digitalizovány třeba v průtahových skenerech, tak tam stačí posun toho obrazu o milimetr a už jste v úplně jiných rozměrech a úplně jiných dimenzích. A je tam velmi důležitý rozměr mapy, je tam velmi důležité měřítko, takže tam je ta přesnost opravdu velmi, velmi důležitá. Není to jako standardní obraz. Tak jestli takhle jsem vám odpověděla aspoň částečně. Jo, moc děkuju. Rádo se stalo. Tak děkujeme za tyto tři dotazy a teď je tady chvíle pro poslední dotaz, takže jestli jste se chtěli během přednášky na cokoliv zeptat, tak teď je ta nejlepší příležitost ten dotaz položit, protože už se blíží konec přednášky, jsou před námi poslední minuty. A než si svůj dotaz případně promyslíte, tak bych jenom chtěla připomenout, že knihovna geografie na Přírodovědecké fakultě, kde se můžete také setkat s paní doktorkou Novotnou, je jedna z knihoven, kde můžou naši studenti plnit svou povinnou praxi během bakalářského i magisterského studia.
Takže pokud vás tato knihovna zaujala a ještě jste nesplnili svoji povinnou praxi, tak se můžete obrátit na paní doktorku Novotnou a domluvit si praxi v této zajímavé knihovně. Ano, je to tak, děkuju, děkuju. Tak ještě jednou se zeptám, jestli je tady nějaký poslední dotaz mezi studenty. Využijte tu příležitost, jinak položím dotaz sama. Tak vypadá to, že není, tak já bych se úplně na závěr vás chtěla zeptat, jestli je tady nějaký projekt nebo výstava, vy jste zmínila výstavu Globu, která možná bude ve spolupráci s pedagogickým muzeem, ale jestli je tady něco před vámi, co vás tento rok čeká, na co byste nás chtěla pozvat, nebo jestli je tu nějaká nová služba, kterou připravujete. Tak určitě. Teď připravujeme, v červnu by měla probíhat výstava k 150. výročí objevení zemí Františka Josefa, tak na tu jste určitě všichni velice zváni. Letos bychom měli odevzdat také do Karolina knihy právě týkající se českých mapových sbírek a rukopisných map Pavla Josefa Šafaříka. A ta podzimní výstava s Národním pedagogickým muzeem by se neměla týkat jenom Globu, ale všeobecně učebních pomůcek, takže určitě tam uvidíte i nějaké třeba atlasy, nástěnné mapy, kterých máme také velké množství. Takže a jinak jste určitě samozřejmě všichni zváni, tady probíhají pravidelně akce muzejní noci, probíhají tady týden geografie, při kterém se většinou georeferencuje s lidmi, probíhají tady již zmíněné exkurze, takže určitě jste kdykoliv zváni, a nebo jenom když budete probíhat kolem, tak se přijďte podívat, protože vždycky myslím, že tady něco najdete. V budově nejsme jenom my, je tady i Chlupáčovo muzeum země, je tady i mineralogická sbírka, takže určitě si na nás vyhraďte čas a myslím, že budete potěšeni. Výborně, tak já ještě jednou děkuji za milou pozvánku a i za vaši dnešní přednášku, kterou jste nám představila velmi široce a dopodrobná působení vaší knihovny a mapové sbírky. A budu držet tedy palce, ať se vám daří i nadále. Já moc děkuji a děkuji za pozvání a byla jsem moc ráda, že jsem se s váma mohla podělit a děkuji za vaši přízeň. Ústav informačních studií a knihovnictví je má srdeční záležitost, takže vždycky jsme vám k službám. Tak to jsme rádi, moc děkujeme. A ještě bych na závěr chtěla pozvat naše studenty i další posluchače příští pondělí na další odborné fórum, kde bude vystupovat Vojtěch Vojtíšek a Laďka Zbějčuk-Suchá, kteří budou mluvit o projektu Beletrion. Tak doufám, že se tady za týden opět uvidíme. Díky za váš čas a mějte hezký den. Naschledanou. Děkuju, naschledanou.